Takže čauky lidi, tu je Samko a já bych to mnoho viděl a dneska se vracám zpět. I am back! Jo, teda bych si starou hru, teda bych si starou hru Sunset of Island, UFO, dačo nové. Je tu se now, Dominik! Hello! Tak čau, kámo! Čus, tu je, vidíte ho? Hello! Tu je, vidíte ho, to je on. Bežíme tu jak retardovaný. Je tu dačo nové, je tu UFO dáke. Za Robuxy, tak to nechcem. Já nemám Robuxy. Ha, ha! I got... Půjdeme skakat na trampošku, Dončo. Jdeme skakat na trampošku. Joni! Počká, a já chcem být parkourista. Jsem tam? Nejsem tam. Jsem tam? Nejsem tam. Kámo, tak můžeš chodit za mnou, když to budeme hrát? Co? Budeš chodit za mnou, když to budeme hrát, aby jsme to vyhrali. Ano, když to budeme hrát, tak ti budeš chodit za mnou, aby si mohl vidět. Ludia, chcem se vám něco povedat, je to hrozné, ale Dominik už nechce natáčet, víš, že to je můj. And the world in your faces. Víš, že tam čo? Sami. Ničko. Víš, že tam čo? Co? Že už se to nebaví natáčet. Já už tě to nebavím na tačet, kámo. Pojď sem, rychlo! Rychlo tam, zůstaň tam! Zůstaň tam! Go! Dobré, prežil si to. Že? Hostes. Já už tě to nebavím. Já už jsem na tačet, kámo. Co? Víš, že už nechceš natáčet? Ne, už jsem to hodně. Aha, budu to nepočul. Budu povedal ví, jak to z toho hodně nepočul. Pozor, sekala, zůstaň tu. Je pozabiju. Hop. Dobré, pojď. Pozor, katana, pozor, jde voda, ona zabije, pozor, katana. Dobré, dali jsme ho dole. Spolupráce, Domčo, žádno. Tu je? Spolupráce. Vidíte ho, tu je, Domčo, prčo? Pojď, jdeš pod zábiu, už se vidíme, pojď sem. Hop. Spolupráce jak Vítko. Že Domčo? Domčo je tuto, pri nás, hned tuto, pri nás, vidíte ho? To je pri nás, to je. To je hned. Pozor, klec ty kokos! Tak to je napínavé. Pojď sem. Nebo nezabiju, ale to hlavně nezabiju. Musí tu být trampolína. Nebo by to nebude vyskočit a zpět. Sopka! Sakra. Ludia, ozveme se vám, keď už tam budeme, že Domčo, keď budeme na té hře. A čau. A to čas. Takže Ludia, už jsme tu, už jsme vě, že Domčo. Čau. Čau Dominik. Dominik je pri nás. On zomrel, lava. Ludia, Dominik je pri nás, tuto, vidíte ho, to je on. To je za mnou, to on. Pojď, deja vu. Pojď na trampolínu, trampolína. Jdem skákat. Hej. Jo, gotta go guess. Co na druhé mapě? Čau tě. Dominik je Spider-Man, jak jsem se na tým trampolíně ona je dobrá. Že? Já jsem to prežil a byl jsem v hodě, chápiš to? Ty komu stav? Já si zdrhnem odtěl potom. Bo to vypadá napínavo. UFO chcem a zamral jsem. Sakra ľudia. Ľudia, cítnul jsem. A tam bylo UFO. Ach,
Musel jsem si zobrat UFO. Tak budeme kuchat na Dominika. Teda, no. Mámčo, zober si to UFO, já to musím stříhnout. Takže, teď tam budeme se vlastně. Teď tam budeme, tak se zase ozveme, dobré, tak budu. Takže Uďa, už bude zase tu. Můžete si přijít. No, kde se dáme, Domčo, kde jsi, Domčo, pojď sem. A tam si čau, to je Domčo, vidíte ho, to je on, kdo se na nás. Co? Pozor, máš lát, pozor. Pojď ku mně, pojď sem rychlo. Je při nás Dominik, vidíte ho, už to je jiný týpek, toto je Dominik. Však je ho vidět, prce. Tak to, ale taky můj brat na této mapě, takže to je on. Vidíte ho, jak je dobrý. Ok, já chcem, víš čo? Já chcem to létat na tom, na té blbosti. Jsme si všimli, že tam je toto UFO a já nebo chcem jíst. Bože, to je tak hůsté. Potom ti dám, aby si mohl k nám nasadnout, ok? To bude má náhodou UFO. Sopka, pozor, zdraj! Zdravím, sopka! Chodí na jdělej, chod sem, chodí na jdělej. To se nerozbije, to je normálně skojba. Ok, to je normálně lát, to je lát. Mně to je normálně, to je nic. To se nedá rozbít, dobro. Jsem rád, teda. Sopka, pozor, ona se může jít. Tak si dávaj pozor na sopku, co se peče na těto blbosti, víš, co myslím. Ale ty ho skoro zhodil, hej. To je nerozbít. Jdem! Co tu? Pojď rychlo! Dobré. Sopka už tu není, to je dobré. Keby jsme tam zůstali, tak by se tam stala pohroma. Tak, to. Já tam chce jíst. To je na krapošku. Já jdem už sem. Kde je UFO? On se pojde. Pozor, mečuje! Pozor, je to idiot, pozor. On tě zabije! Domčo! Ne, on má píchá, ty debil, aby si zomrel do rana. On má se zabít, on má zabije. On má zabil, to je debil, ľudia. To idiot, tretí. Ľudia, som tretí! Ľudia, som skočil tretí, chápete? Kúkajte, tam je moja výstava. Počkajte, ukážem vám ju hneď. Kúkajte na ňu. Tam som ja. Tam. Videli ste ma? Som tretí, dobré. OK. Zobudáme sa. Čau, Domčo, prco. Tam tancuje. Je pán. Poď ku mne, rýchlo, poď sem. No tak už tam zostane. Už tam zostane. Co se stane? Oh shit! UFO! Idem tam! UFO! Pojď sem! UFO! Ľudia, můj výkon je být UFO. UFO. No prdele, odletěl. Daj ho sem, to je moje. UFO. Nic má UFO. Já s ním létám, pomoc! Ne! Ono má to zabilo! Co s ním létám a to zabilo? Dobré ľudia, takže... Ľudia, ja viem, že som to mal strihnúť. Strihol som to akože, ale chcem sa to kvôli našim mamou vystaviť. Ukážem vám, ktorý som mám. Keď tam chcem ísť pár dní, to mám fotky, ale to bolo takto. Hej, to som ja. I am ja. Bravo. Dobre, ľudia, za chvíľu budeme končiť, ale ešte budem natačiť jedno kolo. Posledné. Ľudia, dobre, posledné kolo, jak som sľuboval, tu je užia, takže ide sa na vec. Že nám čo? Minutu! Sakra! Bobu! Máš bobu, nechaj ma! Ty si mi ju dal! Hej, vrať ju!
super. Pomrel som. Takže ľudia, pomrel som. Dobre, takže keď sa vám video páčilo, dajte like. A keď nie, aj tak dajte like. Uvidíme sa na budúce, že nám čo. Čaute. Áno. Nie.